Dobré odpoledne, vítám vás na pozápasové tiskové konferenci po zápase v Hradec Králové Varnsdorf s výsledkem 3-1. Nejdřív tady vítám pana Zdeňka Frtělu, dobrý den, a i Luboše Prokopce, takže taky dobrý den. Poprosím hostujícího trenéra o zhodnocení dnešního utkání. Já zdravím taky. Já se snažím z každého zápasu si vzít nějaké poučení a bez ohledu na to, jaký je výsledek a z dnešního utkání, bohužel si toho beru víc negativního, ale je to spíš na kabinu, že si musíme říct určité věci, kterým někteří kluci podlehli, že ve druhém utkání ze 4 řeším to, že chtějí hrát jenom fotbal a to nejde. Ta sestava byla přizpůsobena tomu, aby jsme se vyrovnali hradci, protože víme, jak hrajou agresivně, jak hrajou důrazně v agresivitě a v tomhle jsme dneska propadli. Já si myslím, že soupeř, nebo domácí, pardon, vyhrali naprosto zasloužené, protože my jsme dali góla po standardní situaci, gólovou příležitost jsme si nevytvořili a ten výsledek je pro nás ještě milosrdný, takže gratuluju domácím k vítězství. Takže děkuji za úvodní zhodnocení a o to samé poprosím Luboše. Ještě jednou dobrý den. Já musím říct, že my jsme z toho zápasu měli velký respekt, protože tvrdil jsem to i po prvním vzájemném zápase, budu to tvrdit i teď, že Varnsdorf má kvalitní tým a osobně se líbí, jak je fotbal hrajou, protože jsme viděli několikrát. Co se týká samotného zápasu, myslím si, že nám určitě pomohlo to, že jsme dali v úvodu branky dvě a že jsme se trošku uklidnili. Obecně musím říct, že ten první poločas, že si myslím, že to byl náš nejlepší výkon na jaře, že jsme byli v pohybu, dobře jsme kombinovali, vytvořili jsme si nějaké možnosti. V druhé půli my jsme nechtěli být pasivní, aby jsme neinkasovali a ještě to nedohrávali s nějakýma nervama, ale musíme potom na hodnocení zkritizovat to, jakým způsobem my řešíme ty situace v druhé půli, místo toho, aby jsme prostě to vyřešili ve prospěch týmu a chtěli dát čtvrtý gól, tak si každý chce dát gól, chceme to přehrávat, ty situace, a myslím si, že se nám to do budoucna může vymstít. Jsme rádi, že jsme vyhráli, je to důležité, že jsme získali 3 body, ale samozřejmě ještě nás čeká dlouhá cesta. Takže děkuji za úvodní zhodnocení obou trenérům. Prostor máte vy, novináři, prosím, ptejte se. Já bych se chtěl zeptat Luboše Prokopce, že vy jste před sezónou nebo před touhle jarní částí hodně pilovali útoční standardní situace, dneska se s ním dali 2 góly, tak myslíš, že to začínání z ovoce? Tak já si myslím, že nám to neslo ovoce již na podzim, protože když jsme si dělali nějakou statistiku, jaký branky jsme stříleli, tak tam bylo hodně branek po rychlém přechodu a po standardních situacích. Takže si myslím, že v tomhle tom není nějaká jakoby změna k lepšímu proti podzimu. Myslím si, že je důležité, že to máme kvalitní hráče, jak třeba Marek Kulič, který je to schopný dobře zahrát, a pak i hráče, který jsou vysoký nebo dobře hrajou hlavou. Takže neřekl bych, že jsme se v tomhle tom zlepšili oproti podzimu. Já bych se zeptal hostujícího pana trenéra, v týdnu měl domácí tým obavy z toho zápasu a zmiňovalo se nejčastěji jméno tvůrce hry Kotyše, který nakonec nenastoupil. Co bylo příčinou, že ten hráč nebyl připravený k zápasu? Hráč byl připravený k zápasu, seděl na lavici, ale prostě jsou určitý taktický záměry, s kterýma trenér do zápasu jde. Nebudu zastírat, že Matěj má 3 žluté karty a tohle byl i jeden z důvodů, proč nenastoupil v základní sestavě a v půlčasu za stavu 3-0 už jsem nechtěl riskovat, že přijdeme o pro nás klíčového hráče, protože fotbalu nějaká ta taktika patří. Já uznávám, že možná s ním bychom ten náš obraz hry byl lepší, nebo by mohl být lepší, ale nemusel taky, takže to už nevrátíme. Jeden z důvodů byl to, že ano, soupeř o něm věděl, ví to všichni, ale fotbal nehraje jenom Matěj Kotiš, je jich tam dalších 9-10 a prostě dneska to nezvládli jiný, který máte stejné dostane 4. žlutou, takže byla to i takový test, kdo je schopen jeho nahradit. Ještě bych se dovolil zeptat domácího pana trenéra Luboši.
Ty jsi už zmínil, že ten první poločas považuješ za opravdu dobrý, nadstandardní, v tom asi s tebou budou všichni diváci na stadionu dneska souhlasit. Dokázal bys nám říct, co tě ale jakoby, třeba i z individuálních věcí nebo z celkového projevu týmu dnes potěšilo v tom zápase nejvíc a co tě naopak zklamalo? Ty už zmiňoval jsi to možná složitý řešení situací před brankou soupeře ve druhém poločase. Najdeš ještě něco, co s čím jsi nebyl spokojený, třeba v obranné fázi nebo něco? Tím pozitivním myslím si, že jsme běhali dneska v prvním poločase, že to bylo znát, že prostě opravdu se nám chtělo běhat a co se týká obrovského pozitiva, že jsme i hráli, myslím si, kombinační fotbal, což musím přiznat, že v těch předcházejících zápasech, ať v Budějovicích nebo i tady s Třincem, to spíš bylo ubojovaný. A co se týká těch jakoby negativních věcí, tak samozřejmě mrzí mě, že jsme opět inkasovali, protože taky by bylo dobré, aby jsme to jednou dohráli s nulou. A říkám, vadí mi taková ta lehkovážnost, že si myslíme, že vedeme 3-0 a že ten zápas je hotový. Jo, místo toho, aby jsme prostě hráli na 1-2 doteky, tak pak začneme tahat míče, pouštíme se do složitých situací a je to možná i trošku nějaké zkušenosti a vyzrálosti, protože máme mladý manšaft, takže asi tohle je nějakým způsobem daň za to, ale ty kluci si to musí uvědomit, že příště by nás to mohlo vytrestat.